jsem Markéta, dneska se o naší společné série Ben Makycraft s Bendou. Ahoj. A dnes máme v plánu trošku zase prozkoumávat. Jo. A chceme si koupit letadla. Ano. Já teda helikoptéru, ale Benda letadlo. To je trošku menší rozdíl, no. Potřebuju něco hezčího a lepšího, že jo. Já ti dám lepšího. Takže helikoptéra za 100 000, super, mám. Počkej, ale já tady si můžu vybrat ze spousta modelů. Já můžu si koupit buď glidera, nebo si můžu koupit biplán. Víš, co je biplán? Počkej, já nevím, kde seš. Furt tam, Maky. Jaha. Kam jsi odešla? Počkej, já jedu dál. Kam jdeš? Já myslím, jo, už to vidím, tady biplán. Jo, takhle, aha, já si říkám, jestli Maky už někam utekla, nebo co. No ten biplán, to je dvouplošník v podstatě. Aha. A já si ho koupím, bude sranda. Dobře. Hele, 100 táců v hajzlu a mám biplán. Počkej, trošku se bojím, aby jsme tady měli místo na to. No to teda, ale... Ale pojď tamhle nahoru. OK, ještě ale předtím, Maky, než se vydáme někam na cestu. Ano. Já bych si řekl, že bychom se dneska na to mohli koupit, když jsi vlastně neřekla, vlastně, co jsme vlastně chtěli dneska dělat, že si koupíme ještě ty diamantové pruty. Jo! Maky, já to úplně zapomněl, to je hrozný. Chcem si koupit diamantové pruty, protože v každém biomu se dají chytat jiné ryby. Jo, a ten diamantovej vlastně jsem navrhnul já z toho důvodu, že... Jo, ještě kde je ten rybář? On chytá v podstatě... Tady mám ho, musíš tam, jak jsme ho našli tehdy. Jo. On v podstatě ten prut diamantovej prej, nevím jak, co je na tom pravdy, ještě ho nemáme, prej chytá 5 ryb najednou. Jo. Takže... Dobře, mám diamantový. Jo, já taky. Vyhodím tady ještě ty věci krása. Z toho nájdu. Takže jdem tamhle na kopeček. Jo, a udělej si možná asi místo v inventáři. A nebo počkej, ještě mi napadla jedna věc. No. Místo toho, aby jsme si udělali místo v inventáři, protože budeme chytat ty ryby, tak si místo toho tady koupíme u Julifa takovou. Backpack. Ne, tu věcičku na to, aby jsme tam mohli odezdávat, že ty věci, ten shipment box. Jo, rovnou jasný, tak to kup. Akorát potřebuji dřevo. Tak si běž pro dřevo. Sakra. A já jsem doufal, že by třeba řekneš, no já mám u sebe hele, logy. Nemám. Ježíši Kriste. Smula. Hrůza tohleto. No, jak jako hrůza? No hrůza. Šílená. Už tam máš helikoptéru? Jo. Vypadá divně. To chci vidět. Počkej, 16 dřeva. Vypadá divně, Vendo. Proč? Jako ty? Ne, já vypadám ještě hůř. To jde? Můžu tě portnout? Ne, počkej, já jdu teďko k tomu chcápku, hned ti řeknu, už tam můžu? Doběhnu, tady mám toho Julifa, Julife, neutíkej já mi. Já jsem jenom Makoušek, že jo? Jak máš napsáno Makoušek, tak dej tap. Dej tap. Proč tap? Uvidíš. Tak, a teď můžeš. Nic se nestalo. Ne. Tak se portni sám. Dobře, Maky, neumí ještě portovat. Kde máš? Na moje vozidlo. To je nejdivnější helikoptéra, kterou jsem kdy v životě viděl. Dobře. Jak v tom sedíš? Očkej, vylet nahoru. Počkej, já se chci taky vidět. Spacem. Ježišmarja. Spacem zkus to. Nebo... Jdi rovně. Hele, tamhle máme slepici. A jo. Mu nám zdrhla. No. Já nevím, jak nahoru. A, ale, tak zkus ještě, já nevím, F-ko třeba. Čekej, to musím vyzkoušet. A nebo nahoru koukni. Dělá to něco? Třeba nedělá to nic, tak je. Yeah. A to mi letadlo? to vypadá hodně divně. OK, a mě to letadlo jede ještě nahoru přitom. Tak to není moc dobrý, krásu, když mi to jede nahoru. A neříkej mi, že se mi točko to letadlo utopí. Maky, kde je to letadlo? Jo, je ve vzduchu. Ono je na tom, ale já nevím, jak se mám zvednout. To je trošku špatný, no. Musíme na to teďko dále přijít, to je divný. To je divný, že prostě nemůžeme to s nima jít nahoru. Nebo to je prostě jako, že můžeš asi jako... Jedeš jako po zemi. Nějak to musí, neříkej. Ale jako by to... z kopce to jede. Jako z kopce to letí. No to sice jo, ale... Je. Neplní to ten účel, víš co? No já to chápu.
Jaký zvláštní, počkej, jak ono, že se to jmenuje Soggy Transportation, tak já se schválně na ten mod rychle kouknu a vyřešíme to. Dej nám vědět pak. Maki, přišel jsem na to. Drž Gčko. Hustý. Že jo, že to jde už. Nebo takhle. Divně, proč seš na mě? Divně, že nejdu dál dolů. A jo, a dobře. Já jedu furt nahoru. No právě, to je, to mě trošičku zarání. Co je? Já jsem tak trochu zmačkla šif a rozsekala jsem se. Ty jsi vyskočila, jo? Jo. A kde má... A kde máš tu helikoptéru? Jo, tady ji vidím. Tady ji vidím. Já ji taky vidím. Maki. Tak se tady vyskáčeš, nebo vyskáčeš, vylezeš tady nějak nahoru? Jo. To je fakt divný, ty kráso, ale aspoň už konečně víme, jak teda lítat. No, to... ale jak se dává dolů? No, já ti to budu muset nastavit, já jsem se tady na to koukal, na ten mod, a v podstatě, Maki, dej mi už na chviličku, já ti to teda nastavím. Dobře. Tak jo, Maki, už jsme to tady nějak nastavili, takže by to teoreticky mělo fungovat, jde to? Jo, a ona tam není žádná taková ta, jako střední poloha. Není no, což je takový na prd. Dobře, a my jedem směrem... Prosím tě, řeknu ti. Směr... Já vůbec nevím, kde jsem já. Jo, my jsme tady, takže my musíme úplně na druhou stranu, my musíme sem tím směrem. Já už tě vidím. Takže, no, já jenom doufám, že tam za chviličku budem, ale je to fakt vtipný, tady řeknu, jak já teda lítám s tím letadlem, že se můžu zastavit a víš co. No je to zajímavý a hele, čumte lidi, jak to vypadá tady krásně u nás. Lidi, kdybyste se divili, proč vždycky děláme takovýhle podivný střihy, to z toho důvodu, že Maki počítač trošku nezvládá to, že když někam letíme, nebo teďko, jak jsme právě letěli, nebo když někam jdeme a renderuje se svět, tak prostě Maki počítač najednou začne totálně, úplně totálně hučet jak hovado. Prostě to nezvládá, no, už je staroušek. Jo, nezvládá to, je to fakt divný. No, nicméně, ale chytila jsi nějaký ryby už? Jo, jednu. Jenom jednu to teda bere? Jo, ale je to rychlejší. Jo? Tak to je aspoň jako jedna dobrá věc, ty kráso, ale vzal ti to nějakou jinou novou rybu třeba? Já mám zlatonku! Nebo ne to zlatonku. To jsme měli. Jo, goldfish jsme měli. Ano. Když tak můžeš teda dávat tady do tohohle. Dobře. Aby jsme teda konečně mohli vydělat nějaký peníze tady z těch dobře, ryb. Dobře, zatímhle mám ryby, co jsem normálně měla. Oho, co to je? Karp? Co je to karp? To asi kapr nebude, co? Já nevím. Ne, je na fera, já nevím, jako... V rybách se opravdu nevyznám. Ne, kdyby to bylo v češtině, tak možná jo, ale v té angličtině, no, nevím. No. Hlavně já rybař fakt nejsem. Basis, to je pstruh, myslím, že pokud se nemýlím. Já ten už mám taky. Teda toho už toho, mám já si taky říkám ten, co? Je cihlu a s tou mám ten, kobyl, paráda. Jinak jako zatím nic extra, jako na to, že jsme jsme v Tajze momentálně, tak jako nevím, nebo počkej, mě ještě jako napadlo, tady to je Cold Taiga, tak co to třeba tady zkusit zničit a udělat si prostě z Maki. A dostala jsem další kompas. Z těch, co to z toho a padá? A Goldiak jsem dostala, no co? Či jde seš? Já jsem v ledě teďko. Protože, hele, co jsem dostal. A kde seš? Tady, v ledu, já, Maki, otoď se. A kam? Za sebe, že by? Je tamhle, já ti nevím, ty strašně splýváš tím prostředím, jak seš modrej. A za to já nebožu. Ty vogo, no. Ale koukej, co jsem dostal. Kostky ledu. Kde jsi to vzal? No, když rozbiješ led, tak dostaneš kostky ledu. Ajo. A já nechápu, k čemu to teda je, jestli si můžeme udělat nějaký nápoj? Nevím. Počkej, tady mám vodu? Ne. Ale vůbec totálně nevím, k čemu to je, no. Schválně, prosím, ať z toho můžeme dostat nějaký nový ryby. Prosím, ne. Ha, potato mám. Paráda. Nechceš potato? Ne. Proč nechceš potato? Potato nechci. Nemáš ráda potato?
Nemám ráda potato. Nemáš ráda hranolky? To jo, ale potato. Maki... Muskulunge, to už jsme měli, ne? Já nevím, jak to vypadá. To, takhle. Jo, to jsme už měli. Tak si to vem. Jak jako tak si to vem? Já nemám místo, oni mi padají ryby do vody. Mi utíkaj. Mě to spadlo. No jakože, že by to byla nějaká sláva, že bychom dostávali jiný věci, tak jako nevidím to. Já jsem to teda čet, jakoby přímo v tom modu, přímo jako tam to ten cápek teda psal. Jasný. A je to teda i pro mě jako docela divný, že prostě nedostáváme jiný ryby, furt dostáváme jedny a ty samý. Jako nejdem zkusit, já to jdu prodat a nepůjdem třeba jako ještě někam jinam. Můžem, jakoby jako v podstatě, jestli chceš, můžem klidně ještě objevovat trošičku svět, protože přece jenom máme letadílka a můžem konečně lítat, že jo? Jasně. Že všechno v podstatě půjde rychleji, takže lidi, teďko se na chviličku zase odmlčíme, protože Maki teďko tady zase bude hučet počítač, abyste nemuseli slyšet hučení. A doufejme, že něco najdem. Já mám medvěda a tučňáky. Kde jsi našla tučňáky? Já mám tučňáky a medvěda. Počkej, to je divný, že jsi někde u toho ledu. Jo, jo, jo. Tak počkej, tak já teda jdu za tebou, já chci vidět tučňáky. A Maki, víš o tom, že v normálním Minecraftu tučňáci nejsou, takže to je prostě z modu. Což je docela zajímavý, jako. A tady je medvěd, nezabije mě? Pokud do něj nehytneš, myslím, že ne. Jo, a tady i další, a malinký tady má. Počkej, já to chci vidět, já, bohužel já jsem ono to do mě žilo i samo. Ne, sakra, ono to do mě útočí, já už vím, co to dělá, ty růžový blesky. Co? Moje brnění. No, dělá. To jsem právě viděl tehdy, když já jsem do tebe omylem bouchnul, tak najednou tam to dělalo blesky. Dobrý, už po mně jde. Jsem vlezla do helikoptéry. Jo, najednou helikoptéra tě zachraňuje. Tak ono to dělá to moje brnění, tak to já si to sundám. Čekej na chvilku. No to ne, to jenom když do tebe někdo bouchne, víš? Ne. On se na mě jenom podíval. Jo takhle, podíval se na tebe zlostně a už to jede. Jo, krásný tučňáčci i polární medvědi. Jdem se podívat, jestli tady náhodou ještě něco není. Benda, nech se za mnou do... plhočí. Já právě furt jako koukám, kde bych tě mohl najít, ale ty jsi možná až tam. Ty jsi někde nahoře, viď? Tam je to nahoře a pak jdeš zase dolů. Jo, tak ty jsi za těma horama, jakoby. Jo, jo, jo. Jo, tak to je logický. Já už to vidím. A já vendu ještě nevidím. A jako vypadá to, že zatím nic. Médi vidím, ale tučňáky zatím ne. Tučňáci! Sakra, kde je? Pojď zpátky, já nevím, kam se zase letěla. No, já jsem furt na stejném místě. Aha. No tak je to docela divný, já už tady jsem a nevidím tě. A už tě vidím před sebou. Jo, už tě vidím. Jsi tamhle. Ahoj. Jsem tady. Ale. Tučňáci. Jsou super. On se jmenuje Pingu. Jo, jo, jo. Všichni se jmenuje Pingu. Počkej, co z něho dostanu. Teda Pingu. Ale nic jsem z něho nedostal. Počkej, ty jsi to zabil? Name tag jsem z něho dostal. Ježišmarja. Oho, a počkej. No. Můžeš dát name tag jako na někoho, který se bude jmenovat Pingu. To vážně bych chtěla. Já už nemám jídlo. To jsou mi kraviny lidi, ale to je super, že nejmáte doma na gatu. Dobře. Ono to do mě útočí i normálně. Já mu zabiju syna. Jede to furt do mě? Jo, teď to jde po mně. Protože jsem mu zabil syna. Ale dobrý, už je po něm. Tak nevím, tak to útočilo tím pádem prostě jako asi, když to byla prostě matka. A máš toho kůži? Jo, aspoň něco. Ok lidi, doufám, že se vám to líbilo, bohužel bude to krátký, protože nic víc jsme jakoby nenašli a trošku nás klamal ten prut. Asi bohužel. Tak nějak, no my jsme trošku čekali, že fakt z toho půjde dělat, jako chytat prostě pět věcí najednou a hlavně, že budou mít třeba i nějaký jiný ryby, kdyby jsme třeba zašli někam jinam, že jo, a prdlajč. Jasný, no. Tak zkusíme vymyslet na příští díl něco. Máme něco v plánu, Bendo? Něco jo. Něco jo, ale neřekneme to. Ano. Jasný. Tajnu zkaříme. Tak snad se vám to líbilo a uvidíme se u dalšího dílu, takže čus. Počkej chvilku, čus.